Nazdar lidi, chtěl bych vás přivítat u pokračování u naší série ze hry Hearts of Iron 4, kde aktuálně hrajeme za italské království, kde naším hlavním cílem je dosáhnout toho, aby se na trůn dostal samozřejmě papež. Chtěl bych poděkovat za ohlasy u předchozí epizody, děkuju guys za všechny pozitivní komentáře, byla tam i nějaká třeba lehká kritika, což samozřejmě je velmi vítána, snažil jsem se to s klukama případně dořešit na Discordu, takže pokud máte nějaké připomínky, samozřejmě slušné, a nebo případně nějaké dotazy, tak rozhodně se nebojte, napište do komentářů, já nebo případně někdo z kluků z Twitche, kluci, kteří mají 2000 hodin a tak dále, vím, že v nich mluvím, vám třeba rádi poradí. Pro někoho, kdo třeba přišel teď a je tohle pro něho první epizoda, tak hrajeme na custom obtížnost, někde tady vpravo nahoře by vám mělo vyskočit ičko, takže případně koukněte. Je to celkem zajímavé a když se na to podíváme, co se děje ve světě, ano, World Tension 100%, rok 39, německo-britská válka je tady, vlajka Lucemburská, nevím proč, ale beru to. Potom je tady válka v Etiopii i... Ano, Francie nám to tam zabrala, ale to nám aktuálně vůbec nevadí. Takže, kde jsme teda skončili? Jediné, co jsem teda udělal za kamerou, když jsem se teda prohlížel, jak jsme teda na tom, jak jsme na tom s letadlama a tak dále, takové jsme drobnosti, které úplně nechce zahrnovat do klasické epizody, tak jediné, co jsem udělal, tak jsem měl 170 politické síly a dal jsem si teda větší odvody. Protože ten manpower začíná trošičku pomalu padat, ale já si myslím, že bychom se mohli postupně prokousat k tomu, aby jsme mohli samozřejmě spapat tyto, nebo respektive ne spapat, my jsme ty oblasti spapali, ale respektive můžeme vlastně kornout, takže to by bylo úplně úžasné. Tak. Pojďme se teda aktuálně na tu válku, v které jsme to teda my proti Allies s Československem, je tady i Iceland, ok, dobře. Tak já doufám, že to teda Adolfin tady nějak zvládne, já jsem tam teda poslal tady ty dvě divize, jako... Zkusíme to jen takhle jako tady něco tak jako málo udělat, jo, zkusíme prostě nabrat nějaký experience pro naše lídry. Prostě proč se o to minimálně nepokusit, a počkej, a Rumuni jsou s náma, a Rumuni jsou s náma. Takže bychom to pušli od sa, ne, tady nejsou zásoby, jak já vidím ty zásoby, tak radši ne, radši to rozumím tady, jo. Tady to nějak osekneme, nebo minimálně se to pokusíme, a tak dále. Tak jo, ale nás zajímá samozřejmě nejvíc tady Francie, kde u nás, do nás aktuálně buší. Ale jim tady nějak odchází, nepodaří se mi někde tady odříznout aspoň pár divizí, ale tady teoreticky, Luci, vy byste se mohli, ty tam nedojdeš, mně to je absolutně jasné, tak zkusíme odříznout. Tak, dojel nám národní zaměření, nevím na co to bylo, ale evidentně to bylo na průmysl a my se podíváme spíš teda na tu politiku, ano. Setting curse. No to bychom určitě potřebovali, že ano. Více lidí, ano, 70 skurvených dní, to chci. A teď do nás buší oni, jo, ale poslali tam celkem dost divizí. Takže ten útok by se mohli odrazit, teoreticky. Ale možná není tady něco, co... Ejoši, vy, kdyby se odřízli tady tenhle. Tak by to bylo úplně úžasné, nevím, guys, vy nemáte zásoby, já tomu rozumím. Ale už máte zásoby. Něco se stalo a získali jsme zásoby. Oh, a ty je odřízneš? Jdeš kam, ne kam, ty tady zůstaň. Ty jsi blázen, stůj. Stápit. Nebaví mi to háčko furt mačkat, ale co mi zbývá, tak. Dobrý. Tohle jsme zvládli, tady ty jsme odřízli, já doufám, že teda někdo, ty jdeš kam. Ne, který tam jde. Jasně, a jeden bude pokračovat semhle, a vy guys, odrazíte útok. Oh, to jsou blázni. Ne, lokni ho. Lokni ho, toho chuja. Ne, oni to dostali divizi. OK, kámo, dobře, takže ty ho podpoříš zde a vy budete se pokusit to tady přetlačit nějakým způsobem. Pojďte, guys. My možná vyžereme odsaď, že? A jako byly by to tři odříznuté divize, že ano? Je to taková jako drobnost, která se určitě nezapomíná a budeme chtít využít. Každé tři divize, dobře, tam to teda nějak možná vyjde a tady evidentně ne, tady postali i tanky a máme tady polskou divizi. Tak, doplníme se, ale já myslím, že jak tenhle odejde, tak okamžitě zautočíme. Běž, ha! Tak pojďme, už já vím, že jste se teda moc nedoplnili a tady to teda nezvládáme, OK. Tak chill, tak doplníme zásoby a pokusím teda trestem divizi, jo. Ty guys, ještě trošičku se doplníme. Ještě trošičku, tak a útok. Tak tady se nám to podaří odříznout, a ne, hoši, vy hlavně musíte tady loknout. A nikam tady ti sráčové neodjedou, super, ti jdou pryč, takže jeden tady zůstane.
A jeden zůstane i tam. Tak, krásná práce, šup ho. No, jsou to 4 divize, ale přece jenom jsou to asi ty lepší divize, nejsou to nějaké takové ty obyčejné, ty koloniální, co mají samozřejmě asi spíše někde v koloniích. Cože, Imro is back? Makedonia? What? Dobře, život, no. Tak, zkusíme, dějte guys, vy budete mít jednoduchý, budete, ano, přesně tak, útočit pomalinku v klidečku. A ty můžeš, počkej, dáme to takhle. Ne, ale já chci, aby to se to spoušel přes toho generála. Tak. Až tady. Tak. Čup. Můžete pomaličku tlačit. Tak, co zde? Podaří se odříznout tyto divize. Yes. Yeah. Drobný úspěch pro nás. Jo, ale takhle, to jsou tři divize zde? Nebo čtyři zde? Čtyři byly tady, pokud se nepletu. Jo, prostě to jsou drobné úspěchy, ale... Drobné úspěchy ve výsledku udělají hodně. Tak, máme výzkumný slot. Co si dáme? Suroviny aktuálně nepotřebujeme, jak jsme na tom. Máme 9 gumy, jo. German Reich mi může dát 6 gumy. Hele, beru i těch 6. A chybí nám teda dělíčka, takže budeme pokračovat v dělíčkách jako... No, letadla, no. To vám budu povídat. Letadla. Proti spojencům to vůbec není jednoduché s těmi letadlama. Tak a tady máme teda ty tankové... Fuj, to je hnus. Tak máme 200 tanků středních, no tak já nemyslím, že jsem paragány trénu, proč to dělám? Dobře, uděláme si novou divizi. Udělám, ne, nemám expy. Dobře, za chviličku. Tak, a co tady si teda dáme? Tady máme teda ty aktuální tanky, to je v pořádku, a tady jenom takovouhle budoucnost, jo. No dobře. Ale více surovin, to se prostě dříve nebo později bude hodit, jo. Tak, máme tady nějaký trejtík. Jo, tak, šup ho. Tak, dobrý. A tady si můžeme dát někoho, je tady někdo, Infantry Expert, to by se mi líbilo, tebe nemůžeme, regrouping nemůžem. Jo, tohle už máme, jasně. No tak to jako, mě už toho moc nezbývá, tak jako si můžu dát tady tohohle a tady toho. To se mám, co? No dobře, no. Toto Montenegro tady, ty vole. Aplikace, jo. No to zatím nebudeme řešit. Nás, co nás hlavně zajímá, tady sledovat, samozřejmě, ať můžeme dát další tady posun Balance of Power, samozřejmě na jeho svatost. To nás vlastně aktuálně asi nejvíc zajímá. Ale to bohužel neurychlíme, jo. Lidi, na to si musíme počkat. Na to si bohužel musíme počkat, tak. Super. Takže tady jsme to teda, se nám podařilo, jo. Tak to je super. Oh, kámo. Tady se pokusili tak nějak tady připojit k těm Němcům. Oh je, yeah, dobře, super. Tak jeden zůstane hlídat samozřejmě, ale nás tady neodříznou. Je ty jdeš pryč, jo, kámo, ty seš blázen, já jim tady zaberu ten, ty zásoby teoreticky bych mohl, že? Ok, ty ho tady lokni. Fajn. Tak pojďme, hoši. Už se mi to hroutí ta fronta. Tak a tady mají 5 divizí, no to já asi nebudu schopný protlačit. Hrozně by bylo super, kdyby to Adolf třeba ukončil už tady někdy. V nějakém jako nejbližším možném termínu. Tak co můžeme vymyslet zde? Tak počkáme se, kluci rozejdou na pozice, jo. Počkáme se tady, tady hrozně moc divizí. Na jedno místečku. A jo, kdybychom se třeba teoreticky... Jo, ty už na to vyser. Zupa. Ne, tady pojď. Pojď tady spíš, tam, tady je ten supply uzel. Ty už tady hlavně lokni, jo. Hlavně ho tam, a už tam je tančík do prkvančic, no tak to je škoda. No a ta tančík samozřejmě propušujeme, že jo, to by zase nebyl takový problém, nebo případně to můžeme samozřejmě se snažit tady pokoušet prorazit zde, že ano, tady útočíme z více stran, tak to samozřejmě je něco, co já neodmítám. Tak už, ale vy by, kdyby se odřezli tady toto všechno. 4 skurvené divize, já tomu rozumím. Není to nic moc. Už tam jdou posily. Ne, tady takhle. Pojďme. Marseille, kdyby padla. Další minus 4 divize, to by byla pecička. Samozřejmě teoretická šance, že by se tam... Tady nikdo není, jo, hoši. A tady mezi tím jako 9 divizí, jo.
Tak to aspoň se pokusíme využít tady, sice budeme útočit přes řeku, ale celkem velké množství vojáků. Time and power máme 500 000, super. Národní zaměření, co tam předalo těch 5%, nebo to tam vlastně teprve jde, že? Jo, tam teprve jde. A super, super. Ty to odráž a hned obodní dozad. Tak, ale nikdo není... Tady. Tady pojď. Tak, super. Tak. Marseille padne. Marseille padne. Tak už, aby už kámo, tu, že tady tlač, ať prostě neudělají nic, já vím, ty nemáš zásoby, jste úplně rozjebaní guys, ale prostě máme to. Tak, co bychom mohli produkovat, no já nevím. Více konvojů. Ano, více konvojů, tak jsem přesně řekl, tak to bude. Tak. Co zde, tady to vypadá, že to probíhá všechno v pořádku. Tady bohužel nemáme zásoby, to tady je jedna z kurvených divizí, guys. Na ty tančíky. Tančíky jsou zde, jo. Já mám takový pocit. Hej, počkej, ale jedna armáda, druhá, třetí. Dobrý. Co tady ten pepigáč? Tak, hoši, vy jste to tady už teda dopušovali tamtím směrem, kde jsme teda původně chtěli, jo. Dobře, ale vezmete to až na konec. Tak, před. Můžeme trošku participovat i na ofenzivě v Československu samozřejmě. Tak, spolehlivost pro naše zbraně, super. Ještě spolehlivost teoreticky jich budeme potřebovat méně. Tak máme 43 experience, tak jdeme se podívat, jestli si teda můžeme navrhnout nějakou tankovou diviziu. Armor, medium. A myslím, že... Ale nebudu to moc se rozvášňovat, zatím to necháme takhle. Já na tohle už nemám. 30 expo, jo. Oh, počkej, co se mi to zavřelo tamto do prdele. Jako teoreticky, co kdybych tady to viděl, vyměnil za mediáky. A já by dokonce bych i naplnil ty dvě divize, co mám, jo. Medium tanku, jasně. Hej, tak jo. Tak jo, tak pojďme support artillery, na to bych taky teoreticky, na to nebudu mít, že 24 artillery, to nevadí. A dáme inženýry a dáme jim kozer support. Já vím, nic z toho nemám. Cyber equipmentu mám dost. Nevadí. Je tady něco třeba, co bych mohl koupit teoreticky. Kdyby to tady bylo za nějaké solidní peníze, tak možná bych obětoval. Hele jo, tak to asi pokoupíme. Jo, prostě zopár takhle dělíček. Hlavně ať dostaneme. K nám teda, já jsem nakoupil nějaké ty antiaéry, což vůbec nevadí, já to skopím všechno, jako těch továren nemáme úplně málo a já si myslím, že se časem na těch továrnách nějak zahojíme, že to nějak to snad to půjde. Tak super, všichni to doufám přijali, krásná práce, tak Toulon padlo, další 4 divize minus, oh, to jsou blázni, bože, já nemám jednotku tady, ne, já bych ho loknul, až bych to tady mohl nějak teoreticky s těmi Němcema se pokusit aspoň jako. Ale tady vidím mezeru. No ne, mezeru, kterou vytvoříme. Já vím, že nejsou tam zásoby, já tomu rozumím, ale vy si i přesto... Vy i přesto se o to musíte pokusit. Jste před zásobení, jste dost, jo? To v tom není problém, o? Ježišmarja. Ty vole. Skurvení pšonci. No. No dobře, takže tam asi evidentně to je na prvňák. Tak a co zde? Ale tady jděte, na zem mnogo. A jich je tady málo. Takže já myslím, že jsme se mohli minimálně pokusit tady o nějaký průraz. I přes tu řeku. Letecky to vypadá jak? Letecky, no, nezvládáme to, ale je to aspoň žluté. A to utočí Adolf? Adolfe, ty jsi blázen. Tak co zde? No takhle, oni jsou všichni v Brně nastakovaní, jo. Nedějte nic, víte co? Ty pojď už prosím tě zpátky. Tak. Tam už to nějak snad to jako dořeší. Tak, kde uvidím tady další místečko na průlom. Ne, stop it. Kámo, ty prostě zůstaneš tady, i kdyby ses měl posrat, vole. Dívej, jo. Tak, tady budeš.
Vy se, ano, přesně tak, vy se dostáhnete, opravdu nemusíme mít 11 divizne, no proč, a tady to teda jak dopadlo? Nějak. OK. Podaří se, nepodaří se, vy tam, dobře, jdete jenom okolo, ale můžete se zapojit samozřejmě do bitvy. Jo, když už jste tady, guys. Tak, co nám chybí, ty dělička se tak nějak víceméně pomalinku doplňujou tanků, máme v pohodě. Více artillery, samozřejmě více dělíček. Zatím jedem teda doktrínu na superior firepower. Takže dělička budou velmi potřebné. Velmi potřebné. Aspoň do začátku. Tak, tady tam nejsou skurvené zásoby, OK. No, ty odejdi, ať se kluci aspoň trošku můžou dokrmit. A Britové tam jsou zakopaní jako blázen. Au je, au, pojď, ta letadla, vybojujte tu převahu, 54%, o, oh, yes, jsme tam. Si signore, dobře. Dobře, aby to měl spíš, jako samozřejmě pušovat směrem jako úplně, to spíš jako směrem tady někam, jo, úplně jsem myslí, no takhle co mi zbývá, že ano. Jako nechce se mi tady úplně, jako tady umažit notovky tady, pičo, a... Adolfe, ty tu Belgii posranou, musíš úplně si s ní vytřít prdel, ty vole. To mi neříkej, chlape. Tak tančíky ale pojedou vpřed. Naše nové medium tanky. Ale počkej. Mě vlastně napadlo, mám se nová experience, já bych mohl teoreticky, nemůžu tady ty koně... Budu na to mít. Já mám 2000 traků, že? Já mám 2000 traků, takže tady namrdáme brutálně. A nemám XP. Ale to nevadí. Aspoň tohle je pořád aspoň drobný upgrade nějaký. Pořád je to aspoň drobný upgrade. Zafra nám to bohužel nevíde. Ale zkus tam dojít for fun rychleji než ten Brit. A Brit se na to vysral. OK. No tak obklíčíme Brita, no. To už. Obklíčíme Brita a tak to bude. Ale tady už je... Tady jsme pod konstantním útokem. Těch demokratických sviní. No tak je bodnem za to, že ano. Ale ty se na to vysel, radši počkej na posily. Tady nám přišel polská posila, no tak to asi není úplně něco, o co bych teda stál. Ale jo. Já jsem si myslel, že ten dement kam zase jde ten Polák. Do prdele. No dobře. Máme tanky zrovna tady, jo. Ty tanky můžeme tady někde na severu, kde ta ofenziva je opravdu důležitá, ale... Oh shit. Já jsem si nedal pozor. Do prdele. Drž, chlapče. OK, zkusíme se k tomu probít tady spodem. Fajn. To tady, to vypadá na trošičku větší úspěch, no. Větší úspěch, odřezneme jednu divizi, že ano. To není úplně spektakulární, už tady je tady ten Frantík. Ah, jsme tam rychle než Frantík, dobře. Ale už to asi je, protože tady 13 divizí. Chyba, tomu nerozumím přes těm rozdělením jednotek, ne, dobře. Snažte se. A ty drž. No, vydržte. A je to za řekou, tak aspoň taková jako drobná výhoda, drobounka. Na lepší vlaky, pancířovaný. Nemáme jich moc zrovna, no možná přijám jednu továrnu, aspoň prozatím. Tak, a tady teda počkáme chvilku a dáme si, že jsme tady tohle... Cavalry Defense. Militarky. Gimme. To my potřebujeme a výzkumný slot teda volný. Logistické kompany, no tak jako ty aktuálně nepotřebujeme ve Francii. Jako, kdybychom je měli výzkumané, tak je... Jak se vůbec nezlobím, ale není to úplně nějaká priorita pro nás aktuálně. Radar chceme, protože potom můžeme přidat rádio do naší tankových divizí. Tak už ale dějte tohle. Ne, dobře, tak ty ne. Tohle přece musí vyjít, ne? Já jsem ochotný obětovat tady tři divize. Pojď mi. Držte! Útočí francouzskýma tankama, ale to nemůže být tak hrozné zas. Tak, co zde?
Okay, drž. A ty my už musíme vytlačit, protože my to asi a nestihneme jim odříznout. Hm. Bohužel. Tak, 13 divizi. Šup ho. Tak, už to byste mohli teoreticky... A co, ej, vy prostě můžete se přidat. Prostě proč nejdete na frontu, já tomu nerozumím. Protože tam nejsou zásoby, nebo by tam nebyly zásoby, kdyby už tam přijeli. Pak nevím. Tak, super, tady jsme to teda... Oši... Hej, tady něco hodně špatně, vol. No a jako, tak vy samozřejmě zůstaňte... No. Doufám, že tam někdo přijde, že si uvidím, že tam někdo nejde. Tak, lepší MPC, takže super. A lepší anti-air, no já nevím. Já, no, tím se nejsem úplně jistý, tohle je hodně velká budoucnost. Tak, jo, dáme trošku, palivo jsme na full aktuálně, zatím. Dobře, dáme tohle, to bude trvat 162 dní, to zase jako není tak hrozný. Tak a volná továrna, budeme investovat, do čeho bychom je mohli investovat? Dobře, letadla nám chybí, co ty tanky? Ale tanky vůbec nepadají špatně. Ale budeme pokračovat zatím v lepších zbraní. Ocely máme dost, takže proč sakra ne? Zdělali buší do nás jak blázen. Co to teda zde? Tady se to nepodařilo, jo? To je ale hrozná škoda, guys. Ani vy jste to nezvládli, jo? Hoši. Já vím, že Itálie jako jo, a tak dále, ale tohle jsou bitvy, které by nám neměly tady jako dělat nějaký sebe menší problém, jako. Nás mnoho a to je, myslím, argument, který... Který vždycky vyhrává. Ne, dobře, ty chilluj a vezme tady 8 divizí a zkusíme to tady pušnout nahoru a odříznout tady ty dva. Teoreticky. Tyhle, ty to zkus tady, jo. Zkus tady zabránit z postupu. Chytli jsme teda agenta. Ne. Tady prostě nikdo do píčí. Prostě nejde. Proč tam nikdo nejde? Jestli by mi to mohl někdo laskavě vysvětlit. Tu tak moc. OK, guys. Já se omlouvám. Ale čus. No. Čau te dementi, vole. Chcem vás poslat do Československa, ty vole, nabrat XP, jak to dopadlo. Tak jo, tak zkusme se teda věnovat si tady spíš. Že tomu, území. Hele, tady. Jo, tady máme ty divize teda, která rychle zhoří. Tak, fajn. Ty tam můžeš dojít a ty, hele, stačit tady, tady jsou nějací rozbití a nemají, nejsou bez doplnit, ty vole. Tak ti pěkně zhořeli teďka. A máme 800 000 mapr. Hej, mi tak teoreticky napadlo. Máme vlastně tady ty saxovní divize. Můžu tam přidat jedny pěšáky ještě? Manpower na to mám. Zbraně takty. No tak, let's go. Oh yeah, naše jednotky jsou zase o chloupek silnější. Tak vyšší. Je to husté, prostě ta Francie kapituluje normálně sám. Ten Adolf je prostě pepegáč. Absolutní dement, vole. Ach jo, tak jo, pokračujeme, dvě další francouzské divize, které bychom mohli tedy odříznout od zásob a následně bodnout dozad. Myslím, že by bylo super, kdyby to vyšlo, ale vy se odpočíňte a vy můžete utočit. Tak, zupa, pokračujeme. Já doufám, že tady někdo dojde, ano, už tam někdo jde, je to bohužel Polák. A ofenzivu spustili, OK, takže všichni nastavíme postup na pozice, jenom vy rychle... Ne, tady někdo musí tady prostě. Že tohle musíte úplně zlikvidovat, ty vás střel bytě jak cip. Já vidím tady teoreticky. Hej, co to zase je? Hej, jak vy to... Hej, těm jednotkám jebe, proč nikdo není v Lyonu. Do prdele. Hej, to je tam mám jako ručně takhle dát, nebo já nevím. Nevím, co je za problém. Zkus tady aspoň...
kdy jsme dobili přístav. Super. Super, super. Drobný úspěch. Samozřejmě stejně jako obklíčení těchto divizí je taky drobný úspěch, ale ten se samozřejmě počítá. Tak co tady máme? Jednu rumunskou divizi. Ale Rumunsko, vlastně vy mi hlídáte hranice aspoň, že? Jasně, ale guys, víte co, já mám na úplně nové rozkazy. Protože vy byste měli tak potřebu dělat hovna a chodit zabrat to území, co jsem vám dal rozkazy už předtím. Takže to udělám celé znovu. A tak to je samozřejmě rychlovka, hlavně tady. Dobře, tady ani, hej, jestli se mi někdo vlodí tady, tak mi asi praskne penis. Tak, dobře. Vidím, že tady jsou rozjebáni. Myslím, že taktéž, ale oni jsou trošičku více, tak. Ty zůstane, jeden zůstane, tak fajn. Ale, jedem. Před. A pěchota, podržíme s naším tančíku, naše tančíky tam bylo strašně rychle. Vrum vrum. Vrum vrum. Pojďme se, máme nějaké jednotky na hranici s Francií, se Španělskem. Ty to zkus takhle, fajn. Busan, na dohled. Super. Doufám, že tady se nedějou nějaké sračky, nedějou, to vidím velmi rád. A výjimečně zcela teda. Tady oni točí, oni do nás, zkus potom do toho města dojet, no. Tam je ta motorizovaná, je tam už pěchota, to je škoda. Nevadí, nevadí. Tam zkusím tady zebrat letiště, ty je drž na pozicích, já vím, umíráš strašně u toho. Tak, máme teda plus 3 vojenské továrny, to super. Jo, to tady určitě vítám. Hej, co ten papa, hlavně papa, hlavně papa. Ne, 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 zatím nemůžeme, zatím nemůžeme, zatím musíme chillovat jenom, jo. Můžeme tady kamarádi s Japonskem, ale to asi nepotřebujeme, tak co máme tady. Pomalejší civilky. O 35%. Jako. Tyba, to nevím, proč bych si dával. Je tam jasně, je tam to, že to může člověk flipnout, samozřejmě. Division Core Territory, no. Kdybychom šli pro supply, consumer goods minus 15% supply range, ale tohle si dáme až po válce, to trošku možná popneme ty civky, takže tohle si dáme případně po válce, division organizace plus 5% a tak dále, samé bonusy, super, určitě tohle chceme, tak a koukám, že mám relativně dost zkušeností a politické síly taktéž, no tak tady se nedáme teda, tady si jako nedáme nic, to fakt jako vyhozen experience. Tady co? No tak tady samé typka na Mobile Warfare, to je taky zatím zbytečné, jako potom ho pojedeme, ale tady si dáme ty nové artinky. Warbonds, ano, jasně. Consumer goods pro dolů. A co je tohle? Imro. Pro Bulgarian Organization, ok, na Balkáně, for too long. Dobře. Můžeme perzekorovat. Přesně. Musíme perzekovat, budeme perzekovat a hned potom je budeme penetrovat. A tady jde 10 zasraných divizí, jo. Hele, hoši, já vím, ty to tady ubraň. Pošlu ti tam jednu pěchotu, tu nejvíc doplněnou na pomoc. Co? Jo, ale my jsme to nedobili zpátky, že? A ty se snažíš, hoši, vy se snažíte tak hrozně moc, ale vám to nejde prostě. No to prostě nende. Tak, super, tak ty hlavně nikam nechoď, ty tady chilluj takzvaně. Ale kdyby se nám podařilo jako něco takového, nějaký takovýhle šílený obchvat. Asi by mi to úplně nevadilo, no. Tak, ale vím, že to podpoří v útoku, jo, hoši, nemusí ten tak staro čumět, do blba. Ty to teda se ubráníš. Mhm, ok, ok. To skopčáci, no ty brďo, skopčáci postoupili o jedno políčko, já jsem dobil třetinu, ne dobře, kecám, jednu čtvrtinu, možná pětinu Francie a dobře, Čechoslováci teda padli, takže to je asi pohodně, ona bychom si teoreticky mohli vytvořit třeba nějakou československou papetka, třeba jenom tady v Ostravě. Tak myslím, že by mohla být celkem sranda. Uvidíme, co na to Němci, i když to jsou Sudety, tak asi se toho nebudu chtít úplně vzdát. Uvidíme samozřejmě, jak to půjde. Kubo.
Tak. A jeden zůstane hlídat. A nedojde k nějaké sračce. No a já jsem to posral, že? Já jsem tam zapomněl samozřejmě uzamknout ty jednotky, nebo já jsem je spíš vytlačil moc rychle. OK. Takže ty pojď sem. Jde tam, ti naši tam kluci tam jdou. Možná bych mohl na chviličku spustit velkou ofenzivu. Fakt jenom třeba na... Na chvíli linku. Dobře, ještě mám centralizované útoky a potom spustíme kompletní ofenzivu. Vy se pokusíte, guys. Aha, vy jste loknutí v tom fightu, jo? OK. Dobrá práce. Vy se pokusíte tady a nějak případně to propušovat směrem zde. Je tady ještě nějaké vyloženě místo, které křičí o moji pozornost, tohle. Tak, super. A ofenziva. Prorazili jsme na dvou místech, ještě tady na dvou místech taky prorazíme, takže ta obrana by se teoreticky měla celkem dost dobře zhroutit. Tak ofenzivní doktrina, super, to prostě přesně pravý čas, charismatický, let's go. Tak, jsi infantry expert a ty seš infantry expert. Tanky zatím tankujou, okidoki. Máme vojenské samozřejmě, zatím vojenské, jo, v míru, pouze v míru budeme produkovat civilní továrny. Tak, kosráme tady. Produktivita o 5% větší cap, jo. Tak to je vlastně něco, co mi úplně neuráží. Stabilita demokracie, tak stabilita demokracie mě uráží. Tak je november 40. 39, pardon. No, tady dáme si asi cap, no. O 5% větší cap. Na čem máme cap? Měli jsme ho na support equipmentu, no. Takže budeme dělat trošku víc support equipmentu. Více support equipmentu? A když na to koukám, můžu, já teda doufám, že všechny divize zásobuju nakladěkama na max, až teď, OK, dobře. A začnu pomaličku trénovat asi, jo, pomaličku, po dvou divizích, takhle, jo, na mě největší prioritu, já myslím, že na tuhle válku, na tahle aktuální armáda bude stačit, takže postupně budeme tak jako doplňovat ti. Tak, ofenziva teda běží, kde máme tančíky, ty bys si chtěl na teoreticky manažovat ručně. Vy jste aktuálně zde, jo, a tak to vůbec není problém, pozazní to není zde, kurva. Tam někdo jde, fajn, jdou tam na tančíky. Dobře, tančíky, tak pojďte sem. Dobře, zastavte se. Dobře. Jak to vypadá overall? Jenom pár červených čísel, dobře, není to úplně nic spektakulárního. Ale ty se spíš pokuš tady, je podpořit své kolegy, jo, ne, tak tady tu poslav prostě útočí YOLO. Tak, ale tady, a už se jim to rozpadá. Pojďme, zaspili last stand, ti hadí. Tak vyšší bychom mohla padnout, tak OK. Zatím zelené čísla, máme teda nastavený pomalý průnik, takže nebudeme zase ztrácet až tak šíleně, jako já vím, je to last stand a tak dále. Tyhle, to je to last stand ještě přes řeku, no tak to je píčovina utočit. Ale hlavně ofenzivu necháme běžet, to myslím, že v tom asi nebude problém. Jo, doktrínku, páni, to jsem úplně zapomněl. Potřebuji ještě jeden exp, tak. Tady dejme. Aha, to jsou 110, dobře, pardon, ale tohle si můžeme dát, takže superity. Tak, jasně. Classic shit a námořní. Dáme destroyery, tam myslím teoreticky by se mohly mít nějaké. Žádné vylodění u nás doma, dobře. Adolfe. Je prostě, kdyby Adolf nedechal tady těch pět divizí normálně doplnit, tak to prostě a road to Paris. Ty pičo, tady to hodně jolo, že? No. Tady jsme to hodně projoličkovali. Ale tři by mohli pokračovat do jolíčku. Teoreticky. To je ten tam jede. Lokni ho. Dobře, ostatní se nehýbou. Dobrá. Nečum a bojuj. Zupa. Tak, ale kámo, pojď. Pojď mi, hop. A ty tež, já vím, že jste unavení, hoši, už to bylo dlouhý boj i tak. Ty se na to vyser. Tady jsme sice ztratili jednou území, ale v tu chvíli opučíme zase tady pár divizí. Pár. Prostě lepší než nic, jo. A jeden to bude hlídat, tak.
Oh yeah! Jste hodně malých drobných úspěchů, které vedou k cíli. Tak. Olivo, syntetické rafinérky asi nejsou špatné, tam trošku by nám to pomohlo s tou gumou, ale já se pokusím dělat samozřejmě papeta tam z Holandska, takže uvidíme, jak to dopadne. Ano, Žadov mi asi nenechá, že? Když teoreticky... Začín dís, no, tady bych dal, tady bych... Oh, 324 gumy, oh! Takový papetek tam vytvořit, to by mi vůbec nevadilo. Tak, a vpřed, hlavně tady vpřed. Tak, a ty máš traity nějaké, dám to, trošku to zpomalím, a Chandel ten, takže to na pauzu opět. Supply Grace. Jako, já nevím, jako... Tak jo, dáme to, nikdy jsem to nedal, proč sakra ne. A ty budeš infantry expert, kámo, jsi frajer, absolutně miluju tvou vous. A ty budeš... Expert. Panzer expert. Tak, národní zaměření, tady máme speciální jednotky, no dobře, ale tak jako to nás úplně ne to, nezajímá, no. Samohybné děla bylo levnější, jo, ale jako to taky pěkné, no, ale nic úplně o čem bych psal domů, počkej, hlavně musíme kontrolovat tady papá. Papá nemůže nic, ok. Dáme, počítá tady. Levnější vlak je o 10% overall, jako, a dá nám to 4 kanony, jo, na kolech, na kolejích, jo. Zase nikdo není tady. Hele, ty se na to vyser, nebo už utočíš. Ty se na to vyser. Já ti tam pomoc, jo, přišel super, že ti tam pomoc. Prosím tě, pojď si přestat utočit. Já vím, protože jsi přidělil asi nějaký jiný armáda, nebo něco, doufám, že jde někdo tady, vole. No pome. Kontinuála ataku. Přesně tak. No super, tady tam by tam mohli tady, že? Vy se na to vyserte, vy se rozdělíte hlavně na pozice, jeden tohle půjde zabrat. Fajn. Tak, Čína padla. Nějaká Čína proti někomu, kdo ví proti komu, můžeme se jako víceméně podívat, o co tam jde. Je teda japonsko-sovětská válka. Dobře. Jako Japonci, je vám jasné, že v životě tady nedorazíte. Že vy v životě přes tady ty hovna nedorazíte, ale dobře, jako já tady přece nejsem o to, aby někomu radil, že ano. Tak už jdeme na trošku zastavit ten postup, protože mi přijde, že máme strašně moc děr v obraně. Tam na tím, že tady utočím 40 divizama, kurva, na 3 políčka, že ano. Bohužel. Tak, Adolf ten nepostupil ani opíť. Mně se hrozně líbilo, kdyby jsme dneska tuhle válku ukončili, ale já se bojím, že to se bohužel nestane. Protože mi začíná trošičku bolet v krku. Už jedno natačím, 40 minut, guys. 40 minut, to je mazec prostě. Já nechápu, jak ta jednotka mohla odejít z toho kombatu, když tady by tam měly být loknutí, že? Ale nejsou z nějakou důvodu, ok. Jo, hoši, tuhle kapsu musíte vyřešit prostě ty vole... ...se 5 minutama. Super, 20 divizí tam, no. Dobře, mlčím. Vzali jsme to, to je důležité. Tak, jedem! Na ně! Tak co ty? Zapoj se do útoku. Peru deklaruje válku Chile. Ukáž? Ty vole, no. Guys, tak tohle... To já si myslím, že tohle bude nekonečná válka, protože to jsou hory, doprovody, no tak. Až jako tohle dobí je tu, to je prostě, to musí peklo. Co to tady bylo, to poušť? Ano, to je poušť. A jinak hory a poušť, no, jako poušť. To je oceán samozřejmě. Vision attrition plus 15% a v horách 30%, no. No. Tak jo lidi, ale já myslím, že by to bude nějak skočilo, já nechci, aby tahle epizoda měla víc za 40 minut. Původně jsem chtěl, aby měla tak 25 a zase to nevyšlo, prostě zase jsem se do toho zabral, musím natáčet častěji, ale není čas. Tak jo lidi, pokud se dokoukáš sem, tak díky moc, nezapomeňte dát odběr, like, případně napsat nějaký pozitivní nebo i případně negativní komentář. A koukněte na nás, když občas streamuju, díky moc a uživěte si života, milujte se, množte se, čus.